Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a jak si můžete přímo zde všimnout, tak už jsem na 97 odběratelech a chtěl bych vás, nevím, jak bych to řekl, asi upozornit na to, že jakmile dosáhnu stovky, jakmile si všimnu, že mám stovku, tak hodím na YouTube speciál za to. Ten speciál je tady několik měsíců, já nevím, někdy na začátku tohoto roku, na začátku roku 2015, teď jsme někde v půlce, že jo, už je 31.8., to už jsme dávno za půlkou, půlka je 6 měsíců, no, a já jsem se rozhodl, tu nahrávku jsem tak trochu sestříhal, nebo sestříhal moc ne, ale upravil jsem ji a Je to celkem zábava. Já jsem se u toho celkem pobavil, když jsem se na to podíval po tom sestříhání. Přijde mě to celkem sranda. A děláme tam kraviny s Relax Game a pak se tam připojí na, je to na Skype hovoru. Máme tam zaplý, takže uvidíte můj asi před 8 měsíci můj obličej starý 8 měsíců, nebo starý 8 měsíců, jak bych to sakra, prostě mladší než teď o 5 měsíců, o 7 nebo kolik, sakra, proč už říkám, se pletu, pardon, a no je to celkem zábava, je to vlastně jakoby takový vlog, ale hodně, hodně, hodně přetočený, no skoro rok už to bude. Skoro už rok to bude. No, takže určitě se máte na co těšit, protože je to celkem dobrý to video. Tak jenom abyste věděli, já jsem chtěl udělat už za 50 odběrů, ale vždycky, když jsem to udělal, tak jsem to nějak posral. Asi třikrát, možná i víckrát jsem se snažil to nějak udělat, aby to bylo pořádný, aby to bylo dobrý, aby se na to dalo koukat, ale vždycky jsem nějak posral a nakonec jsem se na to úplně vykašlal. A speciál za 100 odběrů už mám hotový, takže jakmile dosáhneme toho čísla, já se na to moc těším. Na YouTube jsem už fakt dlouho a většina lidí by za takovou dobu, třeba taky PewDiePie, za tuhle dobu měl už fakt hodně odběrů. No ano, já bohužel nejsem PewDiePie. Nemám zrovna na takový číslo, jaký má on, teda a to určitě ne. Hlavně když jsem Čech, těch anglických videí jsem dělal pár. Stejně skoro na každém jsem dostal hromadu hejtu, tak jsem se to nakonec vysral. A jsem na YouTube vlastně od 11, no, teď je mi 14, jsem na YouTube od 11, no, to už je dlouhá doba. A teprve teď tam bude ta stovka. To je smutný se mnou teda, když nad tím tak přemýšlím. To je hodně smutný. No, já doufám, že teda se těšíte na to, stejně jako já. A uvidíme se až zase, nebo uslyšíme se zase u nějakého příštího videa. Takže čus.